V rámci podzimního knižního veletrhu Kraj Vysočina i letos ocenil nejkrásnější knihu Vysočiny. Cenu si odnesla publikace Stížný list české a moravské šlechty proti upálení Jana Husa. Autoři knihy vycházeli z originálu, který se jako jediný z původních 8 stejnopisů dochoval. Většina těch stejnopisů podlehla zkáze a tento jediný, který shodou okolností se bezprostředně týká šlechty Čáslavského kraje a části Chrudimska, se zachoval v Edinburgu, kam se dostal někdy za 30. války, nejspíš jako kuriozita. Podzimní knižní veletrh letos oslavil 25. výročí od svého založení. K zástupu gratulantů se připojil i hejtman kraje Vysočina Jiří Běhounek. Přál bych veletrhu, aby dál lidi četli, aby se dál vzdělávali, aby se nesoustředili jenom na snadná řešení internetu, Facebooku a dalších věcí, protože to čtivo jim by mělo donutit, aby nad tím, co čtou, přemýšleli a hledali cesty. Příští podzimní knižní veletrh se v Havlíčkově Brodě uskuteční 14. a 15. října 2016.